Kajinko, kam to zase jdeš? Zase otluče. Co mi ukazuješ? Auta? Jo. A co jako? Co s nima? Co je to, Sally a kdo? A on by si je vyfotila. Já ji nemůžu vyfotit. Udělej. Já tě točím. Na kameru. Nemůžu teďka fotit. Ještě tamhle tu malou táterku. Tam zase našla. Lukášku. Kajinko. Kajinko, ty máš dudu? Jsi to našla? Kaji. Prosím vás, to neumíš Lukášku spravit? Já teď nevidím. Už si schovám mocníka, což ale až plný tebe. Kajo, udělej pápa. Kajo, pápa, udělej mi pápa. Udělej mi pápa. A nebo paci, paci. Paci, paci, udělej. Kde mám ručičky? Kde máš ručičky? Paci, paci, pacičky. To jsou moje ručičky. Ukaž, kde máš ručičky? Paci, paci, pacičky. Udělej. Dej mi ten ovladač, ten je fuj. To je fuje. To je taky fuj. Větší fuj. Udělej paci, paci. No. Teta. Co to tam bylo? Co to tam bylo? Udělala bát, Vaška. Bát udělala. A co to paci, paci? Bude? A jak jsi veliká? Kají, jak jsi veliká? Tak jsi veliká, udělej tak, jsi veliká. Ne. Stávkujou, vůbec stávkujou. Jak jsi veliká? Ukaž zuby aspoň. Ukaž zuby. Zuby. Nemáš zuby na papání. Ukaž zuby. No ty jsi krásná. No. Ty už nevíš, jak blíž by si stoupla. Co? Nedám si tuto. A mama, ty mě s tím houpeš. Kajko, řekni táta. Řekni táta. Mama. Řekni máma. Teda. Taky ne. Jo. Zase tam blesk. Ne. Ty ne, teda. Luky, ty už hraješ? Travička zelená? A zaspíváš mi, travička zelená? Tak zaspívej. Hej. Zaspívej. Pusou, zaspívej. Hlas. Travička. Jaká jachacha? Tu zapomeň. Travička zelená. Travička zelená, ty jsi moje jachacha. Tak jo, tak dneska nepojede do Teska. Necháme tě doma. Necháme tě doma. Šup? Travička zelená, ty jsi moje jachacha. Travička zelená.
To je? Ty ji ubližuješ? Lukášku, tak jako když tě vidím. Fuj, Kajinko, fuj je to, co to tam našla? Hele, to je vlas, to ne.